to, že velký sál měšťanské besedy je na většinu akcí velmi slušně zaplněn, není už žádným překvapením. Čas od času ale doslova praská ve švech. Právě tak tomu bylo při říjnovém koncertu skupiny Asonance. Tento ansámbl, který čítá tucet skvělých hudebníků, totiž vystupuje jen několikrát do roka, a tak není divu, že po vstupenkách se vždy jen zapráší. Plzeň tak nebyla výjimkou. Skupina Asonance právě zahájila svoje jenom pozitivní koncert, ale tím také zahájila svoje podzimní turné, které je určeno k výročí 35 let. To je neskutečně krásný pocit, nepopsatelný. To, když přijdete a teď už předem víte, že ty lidi si vykoupili ten sál, že už vlastně v předprodeji vstupenků žádný nejsou a ty lidi se na vás těší, tak to je nádhera. Piráti nejsme, my jsme lepobodní, máme čím rád ten zádek, a když žijte, vydrží. Kromě toho, že skupina Asonance slaví úctyhodných 35 let od svého vzniku a prošla si jak generační, tak i hudební obměnou, je určitě zajímavý ještě jeden fakt. Členové tohoto seskupení jsou totiž ryzí amatéři a každý z nich má své povolání. Při poslechu tak brilantních hudebních a pěveckých výkonů se tomu dá jen těžko uvěřit. Všichni máme občanská povolání, nikdo se nevěnuje muzice profesionálně a možná taky díky tomu příliš často nevystupujeme, tak dvakrát do měsíce. 25krát za rok zhruba. Možná je to i tím, že máme pořád plné sály, musím to někde rychle zaťukat. Nás to baví takhle, jak to je, a hlavně tím, že nemusíme hrát tak často právě, protože tím se pak z toho stává ta rutina a je to vlastně nutnost, takže to už pak není radost. My jsme rádi, že hrajeme pro radost. Řečka. Ono se říká, že hrajeme irský a skotský folk. Někdo říká keltskou muziku, což já nemám příliš rád podle označení, protože z dob Keltů se k nám žádná muzika nedochovala. Je to soudobý irský a skotský folk, ale já bych řekl, že to je v takovém nějakém českém hávu. My jsme šli tou elektrickou cestou, takže dneska hrajeme folk rock, víceméně máme. Přidali jsme bicí, že k tomu přidali jsme dokonce elektrickou gitaru v některých písničkách, takže určitě tenhle ten vývoj, co se týče hudebního stylu. A se nám se zevnitř je 12 perfektních lidí, nebo možná i víc, tedy prošlo jich těmi lety spoustu. A jsou to všichni skvělí kamarádi a jsem fakt hrozně ráda, že s nima můžu být už takhle dlouho. Jak šel jsem blíž, tak spatřil jsem to hrůzné divadlo. Nechto nás se svou armádou, jak pár dnů na hrlo. Je to nádherná budova, je to krásný sál. Připomíná mi to trošku Národní dům na Smíchově v Praze, tam jsme hrávali velice rádi, ale s tím rozdílem, že tady je lepší akustika ještě navíc.